Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, vás u dalšího videa ze hry Hearthstone 4 z módu Great War Redux za Itálii. No a v minulé epizodě jsme teda slavně porazili Francii, pokud se nemýlím. Jo, je to tak, porazili jsme Francii. No a v téhle té epizodě jsem teda využil opět svojich cheatů, tady ten mód je totiž absolutně rozbitý, já za tu Itálii nevím, co se tady stalo, od začátku je to takové, že to je domyšlené, že když Německo udělá to rozhodnutí jinak a nevím, proč mi nešel dát Mussolini. Protože jsem držel prostě o nějaký víc území. Kokotina jak svině. No a tak jsem si to prostě vyčítoval. Už jsem to udělal jednou a to u toho, když jsem se chtěl přijat k Německu, protože tam to taky z nějakého důvodu zase bylo posrany. No a vrhneme se teda tady na tohle a fašizujeme se, aby jako jinak bych tady tu sérii musel ukončit. Rovnou tady říkám, že to tady nehodlám se s tím srat. A možná nás čeká budoucnu válka s Německem, nebo já bych ji chtěl, válku s Německem, protože proč ne? Já bych ji docela bral. Já si myslím, že ale tady máme zbytečně moc silný dozor nad našima klaunama. Jakože zbytečně úplně. Úplně zbytečně. Že to bude lepší takhle. Jakože oni většinou spolupracujou dokonce, i což se divím. Což je dost fascinující, že většina z nich i spolupracuje. A časem bychom z toho mohli čerpat. Časem bychom z toho, tyhle, teď to tam roste, ty vole, ale. Ukáž, zastaví se to zavčasu? Jo, zastaví se to zavčasu, je to dobré. Je to dobré. Zastaví se to zavčasu. No a to. Jo, můžeme, no i když. Zase v klídečku. Tady dáme motor. Ty vole, to jsem nečekal. A jen tak mimochodem, ono Rusko nemá skoro žádný divize, jo. Taková zvláštní taktika. A ještě jsou bez továren, jestli to jako uvědomujou. Jsem zvědavej. Mají 10 až 49. 3 až 10, aha, tak to bylo chytrý. To Rusům necháme. A zjistil jsem, že jsem druhý nejsilnější stát na počet divizí, první je Německo. Což je taky hodně zvláštní. Ale... Oh, tak to bylo rychlý. Takže nové, už máme opět komunisty. Což já si myslím, že oni mě mít rádi nebudou. Já teda teď vlastním tu výhodu, že na mě se jako blbě došáhne. Oni mě prakticky nic nemůžou, ti Francouzi a spol. A hlavně oni nemají ani divize na to, aby mě něco mohli. Takže to je super. A prakticky teď další tah je na nich. Já zatím budu makat tady na tancích a spol. Budeme potřebovat rozhodně totiž. Němci tady něco nacvičujou. Oni mají ten svůj Reichspakt, proto jsou taky docela nebezpeční. Proč nemůžu toto? Už to chápu možná. Ne, tak to vítají tomu to není. Vítají tomu taky ne, tak vítají čemu to je. He? Nevím. Někdo mi psal ještě do komentářů nebo někam, že ještě je jeden mod a ten se jmenuje Great War Mod Redux. Něco takového, a že ten má lepší fokusy. Tak jsem zvědavej. A nebo to možná spletl, uvidíme. Já se podívám, protože já bych možná tady v tom modu zkusil to Německo. To vypadá mega dobře. S tou možností, že jsme se kamarádili s Rusákem. To je doslova nejsilnější aliance, která může být, co to je. Ohni v civilní továrně. Nějací komunisti nám to zapálili. Ano, všechno na ně svedeme. A brzo zapálí, no vlastně může zapálit o Reichstag, když vyhrál ty vete neustej. Před chvilkou tady byl ještě Ludendorff mimochodem. To ještě bude zajímavý tady toto. To ještě bude hodně zajímavý. Jsem na to hodně zvědavý. Počkej, já teď i vidím, co oni jedou.
A co jedete? Prej nic, evidentně. Proč nic nejedou? To je zvláštní. Oni tady mají tady tohle sto jako Our Place in the Sun. Zemřel Prince John. Se nedivím při té válce. Co tam zuří? Ty oni nakonec vyhrají British Empire. Dobré, dobré voní, dobré voní. To teď mě tak napadlo, že za Brity v první světové válce by to taky nemuselo být špatné. Aha, tak tady za ty ale ne. Tak se chtěl podívat, jak to vypadá. Co to, to jsou komunisti pro změnu, ježišmane. Počkáme si. A ti otomani tady nic neudělali tady to, pro tentokrát. Fašist, aha. Fašist, no asi tak nějak ne, neskončili ani náhodou. Tady ještě můžou být věci, ty vole. Kde mají Atatürka? Atatürk je toto, jo. Ale nějaká válka z toho už asi nebude. Asi nejspíš určitě nebude. Škoda. Jsem chtěl ještě vidět nějaký bitvy tady. Ti Turci se docela počkat, ale hovno. Válka bude ještě, válka bude, to si pište, že bude. To si pište, že bude válka. A nebo možná ne, tady jsou jenom nějaký občan. No, uvidíme. Možná se budou chtít vrátit. Uvidíme. Ježíš, proč to zase nejde? Jo, musím mít 30%, tak to jo, tak to jo. Demobilizaci po mně chcou, no co mě zbývá. Vyhlásíme demobilizaci. Proto fašista, aha, už i vím, kteří to jsou. To je dobře. Tady se stále nic neděje a dlouho dít nebude. Výzbroj nemám, takže nazdar. No jinak bude klid asi. Tady se Rusové zmocnili toho, čeho jsem jako čekal, že se zmocnijou. Tady jako nic moc není zajímavého. To bylo víceméně jasné, co tady vymyslí. Tak uvidíme teda, no. Sám jsem na to ještě zvědavej, jak to tady bude pokračovat dál. Protože já teď nemůžu stavět nic dělat prostě. Mně zmizly továrny a nazdar. Což mě solidně seren. A najednou to frčí. Najednou to jde, takže jasný, že to bylo tady tím, takže valím dál. Co ti Němci už něco dělají zajímavého? Ne, oni fakt nic nedělají. Já jsem čekal, že se ještě něco bude dít. Ale už se nic neděje, jak je to možné? Tady zatím dál nemůžu, bohužel. Tady budeme mít letadla, dostanem, suprovka, dobrá zpráva. Budeme pokračovat v stancích, který sice nemůžu stavět, ale to nevadí. A hele. Už se něco děje, otázka na jak dlouho to zase bude, ty vole. To je snad ještě horší než tady to, ne, to je úplně stejný pro změnu. Paráda, takže úplně stejný. To jsme přesně chtěli. A nazdar, jedem. Není čas ztrácet čas. No a budu čekat dál, no. Protože tady stejně to nic nemůžu. Počká, ten Egypt už je nezávislý na Británii. Jo, je, ten bychom taky mohli obsadit. Co to je? Nám někdo zmizel, či co? Kolik máme? 31% a moc to neroste. Problém. Nedává nám nějaký šašek demokracii. Tady ten třeba. Asi ne. Neměl by. Paraguay kapitulovala. Tak to je hrozné, to nevím, co s tím budeme dělat.
Já bych řekl, že 2020 už se tady to všechno spraví a bude to dobrý. Doufám, vole. Přesně, tak to bude neveselý. Ty mě tady trošku děsí na těch hranicích ti šášulové. Což bychom taky časem měli možná postavit nějaký opevnění tady. Když teď se soustředíme tak nějak na ekonomiku, abychom to postavili do kopy. Tady demobilizujeme krásně. No až se fašizujeme, tak náš cíl bude zabrat tady pohraničí, oj. Changeovat na socialismus nechceme. Na to můžou zapomenout. A možná ještě na ty letadla bych se pak mohl vrhnout, ale teď fakt ne. Teď si vymaxujeme tady ty věci. Tak, to už je moc dlouho, 2022, to už jsem moc dopředu. Jenže já s tím stejně nic neudělám, to je takový na hovno. Tak, tady se blížíme do cíle. Hurá. Hurá, hurá. Počkej, nemůžu to nevydat tam náhodou 30%, no samozřejmě, že bylo. Takže se zneonacizujeme. A co tady máme všechno? No nic moc. Ale jo, nějaký zajímavý války v Africe tam jsou především. Především války v Africe. Prostě zabereme tady tohle z toho. Etiopii, Dervista a možná i tady toto, to se ještě uvidí. Je hele, francouzská, hej, tu jsme taky mohli sundat. Tady je Německo. No vypadá to úžasně. German East Asia, dobře. Taky fajné. Tady to zatím necháme bejt. Na to nejsme ready. Ale brzo budeme. To definitivně. Jo, to už je Bulharsko, teď jsem si říkal chvilku. A jako můj cíl tady v té sérii je fakt dát dokupy ten italský národ. Což fakt nevím, jestli se mě povede. Ale mohlo by se mi to povíst. Výborně. A jsme tam. Benito Mussolini. A jdem. Tak. Typu, že válku vyhlašovat můžu letat tak v prdeli. Asi tak. Tak to už asi válku vyhlašovat nebudu moc nikdy. A vzhledem k tomu, že ostatní se nějak nemají k tomu, aby se tady zvyšoval světový neklid. Protože Německo dělá hovno, to se nějak zaseklo. Ne, nezaseklo, pozor. Už valijou. Ojojoj. A vlížijou se k válce s Británií. Vzhledem k tomu, jak je na tom Británie, tak to bude rychlý proces. Ale jde o to, aby jsme měli mi možnost zahájit nějaký další války, protože když se na to podíváme, tak to nejpadá zle, co to je toto. Jo, to jsem já, aha, já jsem si říkal, už jsem chtěl nadávat. Jinak to je všechno nepřítel, ale jinak to je všechno nezávislý stát, no dobře, dobře. A mohl bych třeba dát Egypt a tady bych mohl na Otomana bych mohl zaútočit. Bych se tady mohl rozrůst pořádně. Centrální síly zůstanou Kuomintang. Dobré, dobré. Tak, teď to celý poskládáme znova. Tak já si myslím, že tady toto už ale zmizdí. Už bych chtěl, jako aby to táhlo do prdele.
Možná to zmizí za ten rok teď, no. To už mě to sere, jak jsme furt zničení tou válkou, už bys to jako mohlo vrátit do původního stavu. Teď je to takové o ničem dosti. Ale uvidíme, že jo. Ale minimálně se nám povedlo získat pro Itálii dost území, jako. Takhle velká Itálie ještě nebyla. A Řím nepočítám. Řím opravdu, ani říši římskou to taky nepočítá. To byl spíš německý stát. Takže jako, já bych řekl, že jsme na tom dobře. Jen teď bude problém, já nemám vojenský továrny žádný. A tady se mi to zase nějak dokurvilo. Před chvilkou jsem počkal a teď jsme u toho. Stejně nevyrábím, tak na co to dovážím. Tady to mě štve, že já nic nemůžu, to je jako tady toto. Ty vole, tady jsou omezený divize? Co děláš, prdel? To si děláš srandu. Aha, zůstalo to stejný, že? Píčovino. Seru na ně. Aha, ne, už se to spravilo, dobrý. Tak to je na hovno. Jak jsou omezený divize, tak je to na hovno. Tady to necháme, já jsem na tady na to úplně zapomněl. Že tady ta pičovina tu je. No, teď to bylo v jiném modu, to je tady nový, ty vole, to nebývalo. Úplně kazí hru potom tady ta Hansta věc. Museli nějaký ty továrny by to chtělo, ale. Tu. No tak nejsou artilerie. Co se ho dá dělat? Zase nevím, co valijou ti Němci. Jsou nebezpeční. A proč nejde i tohle z toho? Nechápu. Jsme tam jsou zvláštní. No, bude ještě zajímavé. Nebo už asi moc ne, no. Protože svět je na nula. Jediná válka je tady. A tady. Ani jedna jen tak neskončí. No, nevím, no. Dobijem, co máme a nazdar bazar asi. Protože tady už nic víc nevymyslím. Takže tady ten mod po té dlouhé době je docela zklamáním. A nejen docela. To je hmatatelné zklamání tady to. Šupejte. Pronto, signore. Šupáci. To je moje? Co se člověk nerozví? To by člověk koukal, co se člověk nerozví. Tak vzhledem k tomu, že tanky už asi nebudou, tak dáme tohle. A serepes, protože jako co tady budu vymýšlet? Nejspíš nic moc. Tady už se nic dít nebude. Tady už taky ta válka skončila, no evidentně. Jaj, to je škoda. Jsem čekal ještě nějaký akce a už nic nebude, fakt. Němci taky docela zarezli. No škoda, no. Tento mod mě připadá zvláštní, že neexistuje jediný mod, který by byl z roku 1919, 1918, prostě post první světová válka,
Tam se dělo takových sraček, to je střední Evropě. A nejen tam, tam se děli všude úplně nějaký hovna. Tam to vlítalo. A jen kvůli tomu, že se to nedělo na západě, tak takový módy prostě nejsou, což nechápu, ty vole, hele, válka. No, po válce. To bylo rychlý. Němci zakročili. Němci zakročili a je klid. Nějaký novější kulomety dáme, nebo to budou první kulomety, tak vypadá, to je divný. Co vymýšlíte? No počkáte, jsem chtěl nějakou válku, jo, aha. Anektovali jsme tady to. A přijde tady nějaká válka. A tady na ty nemůžu. Protože mám Frankfurt, co si. Ty já toho mám. A dám konkrétně tu Frankfurt, co si. Victors of the Great War. Toto. A ten to nikdy pro ně skončí. Tak to je na piču úplně. Tak na co tady čekám, jako upřímně. Na co tady čekám, jako, co se má dít konkrétně? Tady se nic dít nebude, tady ta série ztratila cíl úplně. Jsem si obsadil Itálii a tady to asi museli 1936 vymyslí, tady ti tady asi zůstanou navždy. Protože byla frankfurtská konference. Je rok 2021, valíme furt tady to. Jsme doválčili. Jsme evidentně doválčili. No nic. Nedá se svítit, tady bych to viděl na konec série. Tady už se nic dít nebude. Tak tady ten moc klamal, jako. A to jako hodně, možná jsem měl počkat ještě díl, nevím na co, ale upřímně. Tady prostě se nic už neděje. Asi bohužel, no, tak tady ten mod mě teda zklamal, měl jsem to hrát v klasickém Great Waru. Tam to znám a mám to tam dobře prověřený, no, nevadí. Nevadí, snaha byla. Snaha byla. Možná to někdy tady tuhle tu sérii udělám znova v tom klasickém Great Waru, protože to bylo strašný. Se dvakrát rozbila ta věc, Němci si jeli úplně něco svojeho. Takže asi tak. No. Jediné, co jsme Itálii nezískali, tak je toto. Ne, toto. Tohle to. Trentino. Ale zase jsme získali Savojsko a Nizia. Získali jsme i Krétu. Tunisko jsme získali pro Itálii, já si myslím, že Italové můžou být spoko. A to jako hodně. Dokonce i tady jsme zapsáni jako koloniální velmoc, no velmoc úplně ne, ale koloniální stát. Takže tak, já všem děkuji za sledování. Budu rád za každý like, odběr, komentář, no u dalšího videa teda čus.